So this is a song, a bhajan, written by Bhaktivinoda Thakur. Takže teď budeme zpívat bhajan, který napsal Bhaktivinoda Thakur. It's a Nam Kirtan. Je to Nam Kirtan. Because we're all singing and glorifying the holy names of the Lord. Protože všichni zpíváme a oslavujeme svatá jména Pána. There's Prabhuji here told me that this is what we call Lila Kirtan. Prabhuji mi říkal, že tomuhle se říká Lila Kirtan. But we shouldn't change the meaning of Lila Kirtan. A neměli bychom měnit význam Lila Kirtan. Lila Kirtan has to be the original Kirtan, Lila Kirtan, not what we think is Lila Kirtan. Lila Kirtan by měl být původní Lila Kirtan, ne co my si myslíme, že je Lila Kirtan. So singing a song and explaining the meaning is not Lila Kirtan. Takže zpívat píseň a vysvětlit její význam není přímo Lila Kirtan. So there's three kinds of Lila Kirtan. Jsou tři druhy Lila Kirtanu. There's Gaur Lila Kirtan, Ram Lila Kirtan, and Krishna Lila Kirtan. To je Gaur Lila Kirtan, Rama Lila Kirtan, Krishna Lila Kirtan. And you sing a particular Lila of Krishna. Zpíváte určité líle Krishny. But you're reciting the Lila. You're telling the story of the Lila. Že vyprávíte příběh té líly. And then you break in to a song to highlight that particular aspect of the Lila. A do toho se vloží píseň, která zdůrazní určitý aspekt té líly. And then you keep on describing the Lila. Potom se dál zase popisuje líla. And then you sing another song aspecting that wherever you are now in the Lila, because the Lila is always progressing. A pak zase zaspíváte další píseň, která přímo navazuje na to, kde jste ve vyprávění o líle, která se rozvíjí dál a dál. So my first experience of Lila Kirtan was in 1978. Tak moje první setkání s Lila Kirtanem bylo v roce 78 in Bangladesh. v Bangladeši. And they were doing a Ashtakaliya Lila Kirtan. A oni tam zpívali dělali Ashtakalia Lila Kirtan. Ashtakaliya Lila Kirtan is a Krishna Lila Kirtan. Což je Krishna Lila Kirtan. And you sing the Leelas from Krishna of Krishna from 6 a.m. all the way to midnight and back again till 6 a.m. A když zpíváte o Krishnových zábavách, počínaje 6 hodinou raní, potom až po půlnoc a pak zase až do rána do 6 hodin. It's a 24-hour Lila Kirtan. A to je 24-hodinový Lila Kirtan. And everybody who was there stayed for the whole 24 hours. A každý, kdo tam byl, tak zůstal na celých 24 hodin. Because this is the Vaishnava culture. Protože to je vajšnavská kultura. And there was 5 people in the group. Skupina byla z 5 lidí sestavena. 4 musicians. 4 hudebníci. And 1 singer. A 1 zpěvák. And he sang the entire Ashtakaliya, 24-hour kirtan, Leela of the Lord by heart. Never looked at a book. A on zpíval celý tenhle Ashtakalia Lila Kirtan 24 hodin o Krishnových zábavách z paměti, aniž by se podíval do nějaké knihy. And from time to time the harmonium player would sing a little bit to give the lead singer a rest. Občas tam byla mezihra na harmonium, aby si zpěvák odpočal. But he sang for 24 hours. Ale jinak zpíval 24 hodin. Started at 6 a.m. and ended on 6 a.m. the next day. Počínaje 6 hodinou raní a končí 6 hodinou druhý den. You start where Krishna wakes up in the morning. To začalo u toho, jak se Krishna ráno And then after his midnight leelas takes rest. A potom po svých půlnočních lílách odpočívá. And while he's resting, the Ashtakaliya Leela comes to a close. A poté, co si odpočne, tak Ashtakalia Leela se ukončí. So the kirtans that he's singing are those written by our acharyas. A ty kirtany, které se zpívají, napsali naši acharyové. And as we'll soon see here, as Bhaktivinoda Thakur says, Yashomati Nandana, he's the son of Mother Yashoda. Jak tady říká Yashomati Bhaktivinoda Thakur, tak je to píseň o synu
matky Jašody. Brajabara Nagara, but he is the big hero in Braj. Ale on to je veliký hrdina ve Vraji. He's the number one guy. Prostě je to jednička tam. Everybody loves him. Všichni ho milují. And his name is Kana. A jmenuje se Kana. In Braj, Radha and Krishna and Balaram, they have their intimate names, or what we call the pet names. V Brajalile mají Radha, Krishna, Balaram své přezdívky. So Kana is the name for Krishna. A Kana je to jméno pro Krishnu. They don't say Krishna, they say Kana. Oni mu neříkají Krishna, říkají Kano. And Radharani is Rai. A Radharani je Rai. Her name is Rai. Se jmenuje Rai. Balaram's name is Bolai. A Balaramovo jméno je Bolai. This is in their intimate leelas together. And this is Gokula Ranjana. These are the pastimes they're enjoying in Gokula. To je v jejich důvěrných společných zabavách a odehrává se to v Gokule. Because it's the Gokula pastimes that have become manifest to us. Protože jsou to zábavy Gokuly, které nám byly projevené. They're known as the Prakot Lila, the manifest pastimes. Se říká Prakat Lila, neboli projevené zábavy. The eternal Leelas in Goloka are called Aprakot Lila. A věčné zábavy na Goloce, těm se říká Aprakat Lila. Unmanifest. Neprojevené. We have no idea about those Leelas. Tak o těch lilách nemáme vůbec představu. We can't comprehend them. Vůbec nemůžeme je pochopit. Because they live in Goloka, Vrindavan in the spiritual sky is a completely different atmosphere to what we're used to. Protože na Goloce Vrindavanu v duchovním nebi je úplně jiná atmosféra, než na co jsme zvyklí. We have no experience of that atmosphere. S takovou atmosférou nemáme zkušenost. Let me give you an example to make it clear. Tak abych to vyjasnil, dám příklad. A fisherman in the Ganga, he caught a bunch of fish. Jako jednou rybář chytil nějaké ryby v Ganze. And when he pulled up his net, Když vytáhl sítě, there was a small fish there. tak tam byla malá rybka, So it wasn't worth eating. která nastala za to, aby ji jedl. So he threw him back in the Ganga, Tak ji hodil zpátky do Gangy. let him grow, I'll catch him later. Ať vyroste a pak ji chytím později. So this little fish swims to his friends. A ta rybka plave ke svým přítelkyním. Wow, I almost died. Já už jsem skoro umřela. What happened? Co se stalo? I was captured and I was pulled into that other world beyond the water. Mě někdo chytil a vytáhnul mě do úplně jiného světa mimo vodu. And I almost died. A tak jsem skoro umřela. And the other fish say, what is the world beyond the water? A ty ostatní ryby říkali, a co je to za svět mimo vodu? It's dry. No je to suché. Dry? Suché? What is dry? Co znamená suché? Well, dry means there's no water there. No suché, že tam není žádná voda. And the other fish say, well, how can there be life without water? No ty ostatní ryby řekli, no jak může být život bez vody? This is what Srila Prabhupada called Dr. Frog understanding. Tomu říkal Srila Prabhupada pochopení doktora Žabáka. We judge everything by our own experience. Všechno posuzujeme na základě vlastní zkušenosti. So if the Goloka Vrindavan pastimes, they're unmanifest because there's no way we could experience them or understand them. Takže ty zábavy z Goloky Vrindavanu jsou neprojevené, protože neexistuje způsob, jak bychom je mohli prožít a pochopit. So Krishna comes to the three-dimensional world of time, space, material energy. A Krishna přichází do tohoto trojrozměrného světa času, prostoru a hmotné energie. And he presents his pastimes in a way that we can relate to them. A představuje své zábavy způsobem, ke kterému se můžeme vztahovat. And he does this throughout all the material creation, from one universe to another, to another, to another. A to dělá v celém hmotném stvoření, že přechází z jednoho vesmíru do dalšího a do dalšího. And we used to call that, when Prabhupada was here, we used to call that Krishna's transcendental road show.
A když tady byl Prabhupáda, tak jsme tomu říkali Krishnova transcendentální pojízdná show. He's taking his pastimes on the road to show people, to attract people to come to spiritual life. Že vyjede se svýma zábavama na turné, aby ukazoval lidem, jak se můžou vztahovat k duchovnímu světu. To enter into a relationship with him. A jak můžou s ním navázat vztah. So here in this song we're speaking about all the relationships that Krishna has. A v této písni se pojednává o všech vztazích, které Krishna má. Yasomati Nandan is the son of Mother Yashoda. Je synem matky Jašody. Gopi Paranadana, he's the treasure of the gopis. He's the life and soul of the gopis. Je poklad, je život a duše gopí. Madana Manohara, he attracts everyone, even the bumblebees. A on přitahuje každého, i čmeláky. Kaliya Damana Vidhana, and he slayed the demon Kaliya who tried to destroy and pollute the waters of the Jamuna. No a porazil hada Káliu, který se snažil znečistit vody v Jamuni. So everything in the spiritual world of Goloka Všechno v duchovním světě na Goloce is based on relationships, pure loving relationships. je založen na vztazích, čistých, láskyplných vztazích. So we were speaking about the atmosphere. What is the atmosphere of the spiritual world? Když jsme mluvili o atmosféře, jaká je atmosféra duchovního světa. So to understand that, what is the atmosphere of the fish? Tak abychom to pochopili, jaká je atmosféra ryb. Wet. It's not a difficult question. To není tak těžká otázka. Thank you. It's water. Je to voda. Don't be afraid. Nebojte se. What's the atmosphere of the land? A jaká je atmosféra země, souši? Air. Tak je to hlína. That's our world. Nebo vzduch. Vzduch je na That's our world in three-dimensional time and space on this planet. The atmosphere is air. What's the atmosphere of Goloka? Takže to je tady v našem světě. A jaká je atmosféra Goloky? Love. Prema. Divine love. Božská láska prema. Of which we know nothing about. Ale o té nic nevíme. Having never experienced it. To jsme nikdy nezažili. If you just say love, then you relate it to what you think is love. Když řeknete láska, tak myslíte, co asi si vy představíte pod láskou. Which isn't really love. Což není tak docela láska. What's the difference between lust and love? Jaký je rozdíl mezi chtíčem a láskou? Love and lust. Lust we call kama. Chtíč se nazývá káma, But love, real love, we call prema. ale pravou lásku nazýváme prema. And Krishna told me, prema means, not Krishna, Prabhupada told me. Prema means for Krishna. Prabhupáda mi říkal, prema znamená láska ke Krišnovi. And lust means kama. A chtíč znamená kama. So how do we know what's the difference between lust and love? Tak jak poznáme rozdíl mezi chtíčem a láskou? Does anybody know or have an idea? Máte někdo představu? Difference between lust and love. Čím se liší chtíč od lásky? Okay, he's on the right track. Že on je na dobré cestě, buď to chceme dávat a ne přijímat. We know by the direction. Takže známe tenhle směr. Love goes out. Že láska jde ven. Starts in the heart and goes out to everybody else. Začíná v srdci a šíří se ke všem ostatním. Lust starts out there. A chtíč začíná venku. And it comes into me. A přichází to do mě. It's called me consciousness. To znamená vědomí já. And love is called you consciousness. A láska znamená vědomí tebe. So everything that's going on in the spiritual world is you consciousness. It's for the benefit and pleasure and happiness and joy of everybody else. Takže všechno, co se děje v duchovním světě, je
svědomím tebe nebo vás, kdy se snažíte o potěšení a spokojenost a radost všech ostatních. Yayatma suprasidati, and then the spirit soul becomes completely satisfied. A tím z toho je pak duchovní duše úplně spokojená. But in the material world, we only become completely satisfied when it's coming to me for my benefit. A v hmotném světě jsme spokojeni jenom, když to přichází do mě, ke mně pro můj prospěch. Amala Harinam, pure Harinam, the pure chanting. Čistý Harinam, čisté zpívání. This is what Bhaktivinoda Thakur was saying. To říká Bhaktivinoda Thakur. So there's three tattvas that we have to understand. Musíme rozumět 3 tatvám. Then we'll understand what is Amala Harinam. Bychom chápali, co je Amala Harinam. So the three tattvas are japa, A ty 3 tatvy jsou japa, kirtan, kirtan and sankirtan. a sankirtan. So what is sankirtan? Tak co je sankirtan? Sankirtan means, Lord Chaitanya has explained it, janma sarta korikora pora upakar. You perfect your life, janma sartak, you perfect your life by working for the benefit of others. Pora upakar, for the benefit of others. Takže Chaitanya Mahaprabhu vysvětloval, doveď svůj život k dokonalosti, janma sartakoro, a pracuj pro dobro druhých. So Sankirtan means we go out to benefit others. Sankirtan znamená, chodíme ven, abychom dali prospěch druhým. This gives us a taste of the spiritual world, where everything you do is for the benefit of everybody else. Což nám dává chuť duchovního světa, že cokoliv děláte, tak děláte pro druhé. And in order to bring everyone into the energy of the Harinam Sankirtan, abychom přivedli všechny do energie Harinam Sankirtanu, you sing very simple melody, tak se zpívají velice jednoduché melodie, so that everyone can follow. které může každý následovat. So when Srila Prabhupada was doing Harinam Sankirtan, Takže když Srila Prabhupada dělal Harinam Sankirtan, he always sang the same melody. tak vždycky zpíval stejnou melodii. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. That way you attract a crowd. A takhle přitahoval davy. A simple melody they can follow. Jednoduchou melodii, kterou mohli následovat. And when you attract a crowd, you bring the kirtan to a close. A jakmile přitáhnete nějaký dav, tak uzavřete kirtan. And you address what they're thinking. A teď oslovíte, na co myslí. And everybody's thinking the same thing. A všichni myslí na stejnou věc. So you just speak about that. A takže o tom potom mluvíte. You're probably wondering what we're doing out here singing and dancing. Jako když přemýšlíte, co tady vlastně děláme, když zpíváme a tancujeme. That's exactly what they're wondering. Tak to oni takhle přemýšlí. Because the first point of preaching is to get agreement. Takže prvním bodem v kázání je dosáhnout souhlasu. You want a yes. Chcete slyšet ano. You want agreement. Chceme souhlas. Now we're all on the same page. Dobře, teď jsme na jedné vlně. And the reason that we're singing and dancing in the middle of the street is because we're happy. A proč teda zpíváme a tancujeme na ulicích, je protože jsme šťastní. You can't sing and dance unless you're happy. Člověk nemůže zpívat a tancovat, pokud není šťastný. And you can't sing and dance in the middle of the street unless you're blissful, joyously happy. A nemůžete zpívat a tancovat na ulici, dokud nejste radostně blažení. So we invite everyone to join us and sing and chant and be happy with us. Takže všechny zveme, aby se k nám přidali a zpívali a tančili a byli šťastní s náma. But they can't do it. Ale oni nemůžou. It's not possible. To nejde. Why not? Proč ne? Because they think you're crazy. Protože si myslí, že jste blázni. Why do they think that we're crazy? A proč si myslí, že jsme blázni?
because we're singing and dancing in the street. Protože zpíváme a tancujeme na ulici. And they're all under stress and anxiety. A oni jsou plní úzkosti a ve stresu. For them, stress and anxiety is normal. Takže úzkost a stres je pro ně normální. So we're not exhibiting any stress or any anxiety, therefore we're not normal. A když neprojevíme žádnou úzkost ani stres, tak nejsme normální. So most of them go away. Takže většina jich odejde. But the few that are interested, Ale těch pár, kteří mají zájem, that's who you can preach to. tak těm pak můžeme kázat. And there's 3 methods of how to make a devotee. Jsou 3 metody, jak člověka udělat oddaným. One is to give them the holy name, Jednou je dát jim svaté jméno, which we've already done by chanting and singing in the street. což už jsme udělali, když jsme zpívali, tancovali na ulici. Omala Harinam. We're giving them the pure Harinam. Dáváme jim čistý harinám. Omiya Vilasa. It's ecstatic bliss. Why? Because we're out there for them. A je to extatické, protože my jsme tam venku pro ně. That's why it's pure. Proto je to čisté. If you're thinking I'm doing it for my benefit, then it's not pure. Pokud si myslíte, že to dělám pro svůj prospěch, tak to není čisté. If you're going out on Harinam so I can become free from Maya, then it's not pure. Pokud jdu ven na harinám, abych se oprostil od máji, tak to není čisté. Pure means divine love. It means for the benefit of others. Čisté znamená božská láska, takže pro prospěch druhých. If it's for my own benefit, Pokud je to pro můj vlastní prospěch, that's the same disease I've had for millions of births. tak to je ta samá nemoc, kterou už jsem měl miliony životů. And how do I know that we've had millions of births? A jak to víme, že už jsme měli miliony životů? Because Prabhupada said so. Protože to Prabhupada říkal. In a class in Los Angeles in 1975, Byla přednáška v Los Angeles v roce 75 and he was talking about how we have to become serious about devotional service. a on mluvil o tom, jak bychom měli být v oddané službě vážní. And serious devotional service, he says, means solid. A vážná oddaná služba, říkal, znamená pevná. Solid devotional service. Solidní oddaná služba. Ohetuki opratiyata. Unmotivated and uninterrupted. Nemotivovaná a nepřerušovaná. And then he paused Pak se odmlčel and he just looked around the room. a teď se rozhlídnul po místnosti And everyone was thinking he's looking right into my heart. a všichni si mysleli, tak teď se mě dívá do srdce. That's what devotees told me later on. To mě potom oddaní říkali. I was just thinking, what's he going to say? Já jsem říkal, co on na to řekne. And then Prabhupada said, you've all had millions of births. A Prabhupada potom řekl, všichni už máte za sebou miliony životů. And in everyone, and then in all of those births, A v každém z těch životů you have seen everything. jste viděli všechno. You have tasted everything. Jste okusili všechno. You have done everything. A udělali jste všechno. There's nothing new under the sun. Není nic nového pod sluncem. And then Prabhupada paused again, Pak se zase odmlčel and then he said, therefore, why not give this one life to Krishna? a říkal, proč nedat tenhle jeden život Krišnovi? Why not give this one life to Krishna? Proč nedat tenhle jeden život Krišnovi? So to me that sounded pretty logical. Tak mě to znělo docela logicky. Had millions of births, why not give one to Krishna? Když už jsem měl milion životů, tak proč nedat jeden Krišnovi? And I realized that's the reason I joined ISKCON, Tak jsem si uvědomil, že to je důvod, proč jsem se přidal k ISKCONu. to go back to Godhead Abych šel zpátky k Bohu. by giving this one life to Krishna. Tím, že dám tenhle jeden život Krišnovi. And when we go back to Godhead, Brajajana Palana, Krishna will take care of us. He will support us, take care of us. We needn't worry about anything. Když půjdeme zpátky k Bohu, tak Krishna, Prajajan Pálana, se tam o nás postará a my se nebudeme muset
dělat starosti s ničím. Because Krishna is Asura Kula Nashana. The family of the envious people, he will destroy them. Protože Krishna je Asura Kula Nashana, je nepřítel závistivých lidí, který je zničí. And there's no negativity, there's no fear in the spiritual world. Takže v duchovním světě není žádný strach, nic negativního. So we give the holy name. That's one way that we benefit and give benefit to the conditioned soul, pora upakar, for their benefit. Takže dáváme svaté jméno, to je jedna věc, co děláme pro podmíněné duše, para upakar. The second is we give a book. Potom druhá věc, že dáme knížku. How do we give a book? A jak dáme knížku? It's a gift. Je to dárek. You hand everyone a book and you say, I want to give you this gift. Každému podáme knížku, říkáme, já vám chci dát tenhle dárek. If it's a gift, it doesn't cost any money. Pokud je to dárek, tak to nic nestojí. Therefore you've defeated their negativity. Well, I don't have any money. Tím porazíte tu jejich negativitu, že by říkali, já nemám peníze. So they receive the gift. Takže přijmou ten dárek. And if they don't ask you, you tell them why you're giving them a gift. No a když se zeptají, tak jim řeknete, proč ten dárek dáváte. Because this book changed my life. Protože tahle knížka mi změnila život. Before I read this book, I was filled with stress and anxiety. Do té doby, než jsem tu knížku četl, tak jsem byl plný stresu a úzkosti. And now my life is blissful. A teď mám blažený život. Everything is wonderful and ecstatic. Všechno je úžasné a extatické. And I want other people to experience that also. A já chci, aby to další lidi taky zažívali. That's why I'm giving you this gift. A proto vám dávám tenhle dárek. That's something that everybody can relate to. Tak k tomu se může každý vztahovat. Thank you. Děkuju. They're going to thank you for giving you a book. Že vám poděkuju za to, že jste jim dali knihu. Now some of them may ask, is there any money involved? Do I have to pay for it? They may ask that. Někdo se může ptát, no a něco to stojí, mám vám dát nějaké peníze? But you say no, it's a gift. Tak řeknete, ne, to je dárek. And why is it a gift? A proč je to dárek? It's a gift because the person that received a book from me before you, no, protože ten, kdo dostal knížku před váma ode mě, he was so happy to get this gift, tak měl takovou radost, že ten dárek dostal, that he gave me a big donation, že mi dal velký příspěvek. and he said, with this donation, give these books to other people without cost. No a za tenhle příspěvek dávejte ty knížky dalším lidem bez peněz. So you're a recipient of this other person's kindness. Takže jste příjemci laskavosti toho druhého člověka. And then you write your WhatsApp or Telegram contact information at the back of the book. A na konec té knihy napíšete svůj kontakt, Telegram nebo WhatsApp. And you tell them, if you have any questions whatsoever, contact me. A řeknete, pokud budete mít jakékoliv otázky, tak se na mě obraťte. I'll be so happy to answer any of your questions. A já vám s radostí každou otázku odpovím. Some of them at that point they say, well, let me give you a little donation so the next person can get a gift also. A někteří řeknou, tak já bych vám dal nějaký příspěvek, aby další lidi taky ten prospěch mohli získat. But if they don't say that, a pokud to neřeknou, then just ask them. Tak je požádáte. Would you like to do the same thing for the next person? Chtěli byste udělat stejnou věc pro další lidi? They just got the benefit of someone's kindness. You're asking them, do you want to do the same for somebody else? Právě získali prospěch z laskavosti někoho jiného, takže přirozeně bych chtěli udělat něco podobného sami. Most people will say yes. Takže pak řeknou, but if they don't, řeknou ano, anebo když řeknou, then you give them your card. Tak jim dáte svou vizitku. This is our center. Tady máme středisko. Here's the address. Tady je adresa. And this Sunday we're having a special celebration. A teď v neděli máme zvláštní oslavu.
There'll be singing, dancing, dramas, a big feast, philosophical discussions on spiritual life. Bude se zpívat, tancovat, hrát divadlo, filozofická velká hostina a filozofická diskuze o duchovním aspektu And života. normally it costs 25 euros. Normálně to stojí 25 euro. But if you show this card, they'll let you in for free. A když ukážete tu vizitku, tak vás tam pustí zadarmo. You can have a free lunch. Můžete mít oběd zdarma. And if you bring your friend, you can save 50 euros. A když vezmete přítele, tak můžete říct 50 euro. And if you have a family, the wife, 2 children, bring them all, you save 100 euros. A když vezmete celou rodinu dětí, tak ušetříte 100 euro. So everything you say to them, they can relate to and understand. Takže cokoliv jim řeknete, tak se k tomu můžou vztahovat a chápou to. Because if there's one thing or anything that a non-devotee can understand, it's saving money. Takže na to neoddaný slyší, jak ušetřit peníze. So the idea is to get them to either take a book and come to the temple, and then when they come to the temple, they'll have some prasadam, they'll see the deities, their spiritual life has begun. Takže jde o to dát jim knihu pozvání do chrámu a když tam přijdou, tak budou mít prasádam, uvidí božstva a jejich duchovní život tím začne. And the third method to make devotees A třetí metoda, jak dělat oddany, is prasad distribution. je rozdávání prasádam. How do you do it properly? A jak to dělat správně? Well, the best way to do it is you have a place, rent a place, a small place. Tak nejlepší je mít pronajaté prostory. First you go to the government, say we're going to do food distribution for the poor people, the underprivileged people, the children that are not getting proper nourishment. Se můžou oslovit úřady, jako že budeme nabízet jídlo lidem, kteří nemají dostatek prostředků, nebo dětem. You get a grant from the government to nourish the persons who have little difficulty in their life. Tak můžeme dostat nějaký grant od vlády na podporu lidí, kteří mají těžkosti v životě. You don't distribute this prasadam on the street. A to prasádam nerozdáváme na ulici, because people have big egos. Protože lidi mají velké ego. If they're seen eating on the street, it means they're poor. Nobody wants to be seen that way. Že by někdo viděl, jak jedí na ulici, tak by si mysleli, že jsou chudí. So you get a little place. You have to rent a place. Takže si pronajmete nějaký ten prostor. And you can call it whatever you want, but my suggestion is free food restaurant. Takže můžete to nazvat, jak chcete, ale já doporučuji restaurace s jídlem zdarma. You come to this restaurant and you eat for free. Tam přijde člověk a nají se zadarmo. Who's going to say no? Kdo by to odmítnul? Free lunch. Oběd zdarma. And then on the way out, you have a little donation box. No a u východu máme krabici na příspěvky. Some people may give a euro or not, doesn't matter. Někteří lidé něco dají, někteří ne, na tom nesejde. But they'll tell their friends. Ale řeknou o tom přátelům. I discovered this restaurant where you can eat your lunch for free. Jsem našel tuhle restauraci, kde se naobědváš zadarmo. No. Ne. Yeah, it's true. Je to tak? And they'll bring their friends. Přijedou tam přátelé. You don't tell them this is Krishna prasadam. Nebudeme jim říkat, že je to Krishna prasadam. Because some people are fanatic and they'll, I don't eat anything, it's not offered to, that's, I have nothing to do with religion. A někteří lidi řeknou, já nechci mít s žádným náboženstvím nic společného, tak takové věci nebudu jíst. You have to preach to people at a level they understand. Musíme lidem kázat na úrovni, které rozumí. They can understand you get a book for free as a gift. Takže rozumí tomu, že dostanou knížku zadarmo jako dárek. They can understand you save money by showing this card, now you can get in free to this festival. Rozumí tomu, že když ukázou tu vizitku, takže můžou jít zadarmo na festival. They can understand that this is a restaurant where you eat for free.
Rozumí tomu, že tady v té restauraci se najedí zadarmo? And they ask him, well, why don't you serve chicken in this restaurant? Pak se zeptají, a proč nepodáváte kuřata v té restauraci? You tell him, well, that's a good question. Tak řekne, no, dobrá otázka. But if we serve chicken, it wouldn't be free. Ale kdyby jsme podávali kuřata, tak by to nebylo zadarmo. It costs money to serve chicken. To stojí peníze podávat kuřata. Okay. They can understand that. Tak tomu rozumí potom. So this is what we're talking about. Gokula Ranjana Kana. Krishna is coming to reveal his pastimes to everyone, to attract them to spiritual life. Že Krishna přichází ukázat všem své zábavy, aby je přitáhl k duchovnímu životu. And that's what we're doing also. A to děláme my taky. We become Madana Manohara. We become very attractive to them because we're giving free food restaurant, free gift books, free festival, all you can eat. Takže jsme potom přitažliví, když dáváme jídlo zadarmo v restauracích, knihy zadarmo a ještě volný vstup na festival. So Krishna's Braja Jana Palana. He's maintaining the residents of Vrindavan. Krishna udržuje obyvatele Vrindavanu. And we become Praha Jana Palana. We'll maintain the residents of Praha. A my se budeme starat o obyvatele Prahy. Slowly, step by step. Postupně, krok za krokem. And because Krishna is maintaining everyone, protecting everyone, Ashura Kula Nashana, protecting everyone. Jelikož Krishna každého udržuje a každého ochraňuje. And Nanda Godhana Rakawala, he's not only protecting everyone, he's protecting the cows, he's protecting everybody. Že nejenom, že ochraňuje lidi, ale i krávy a všechny. He's known as Govinda Madhava. He's playing his flute and he's so attractive. Tak se mu říká Govinda Madhava, protože hraje na flétno a je tak přitažlivý. But he's stealing butter as a child. Ale jako děcko taky krade máslo. And therefore he's so cute and so sweet. Proto je tak roztomilý. So he's called Sundarananda Gopala. He's the most beautiful cowherd boy, son of Nanda Maharaj. Takže je to nádherný pasáček krav a syn Nandy Maharáže. Jamuna Tatachara, and he has his pastimes on the banks of the Jamuna. Má své zábavy na březích Jamuny. Where Kaliya Damana Vidhana, where he destroyed and killed the demon Kaliya Damana, Kaliya the snake. Kde porazil toho démona Hadakáliu. So he has his pastimes there. Gopi Bashanahara, this is another pastime he has there, where he steals the clothes of the gopis while they're bathing. A pak je další zábava, kterou má u Jamuny, kdy ukradne gopim šaty, když se koupou. That's an eternal pastime. A to je věčná zábava. Rasa Rasika Kripamoya. And he's having so much enjoyment in this rasa, but he's giving mercy to everyone through these rasas with everybody. Takže sám má velký požitek z těch zábav, ale dává tím milost všem ostatním, když tyhle zábavy předvádí. And Sri Radha Vallabha, he is the most beloved of Srimati Radharani. A je taky největší miláček Srimati Radharani. And he's Brindavana Natabara. He's the best dancer in all of Vrindavan. Je taky nejlepší tanečník v celém Vrindavanu. He's dancing. Tančí. But he's the best dancer. Ale je to nejlepší tanečník. Because everybody dances in Vrindavan. Protože všichni tančí ve Vrindavanu. We don't dance here in the material world. My tady v hmotném světě netancujeme. We walk. My chodíme. They dance. Ale oni tancují. Every step is a dance. Každý krok je tanec. We know this. To víme. Prabhupada taught us. Prabhupada nás to učí. Wherever they're going, they're dancing there. Vždycky, když někam jdou, tak tancují. Because they're in ecstatic bliss. Protože jsou plní extatické blaženosti. Why they're in ecstatic bliss? A
A proč jsou plní té blaženosti? Because every thought is a thought of Krishna prema. Protože každá jejich myšlenka je plná Krishna prémy. Every word is glorifying the Lord. Každé slovo oslavuje Pána. Every action is an activity serving the Lord. A každý čin je službou Pánovi. So Bhaktivinoda is singing this song explaining all the qualities of Krishna that he exhibits during his pastimes in Braj. Bhaktivinoda v téhle písni popisuje všechny vlastnosti Krišny, které projevuje během svých zábav ve Vraji. And therefore Bhaktivinoda concludes. Takže na závěr Bhaktivinoda říká: Bhaktivinoda Shraya, he is the shelter of the Supreme, of Bhaktivinoda Thakur. The Supreme Lord is my shelter. Že nejvyšší Pán je mé útočiště, říká Bhaktivinoda. Bhaktivinoda has no other shelter. Bhaktivinoda nemá jiné útočiště. Only Krishna. Jenom Krišnu. This is what he's teaching us in this song. A tak to nás učí v téhle písni. We think this is a song. Si myslíme, že je to píseň, But this is his preaching. ale to je jeho kázání. What he's doing is what Krishna's doing. On dělá to, co dělá Krišna. He's attracting us to Krishna's lila. Že nás přitahuje ke Krišnovým By lílám. engaging in this singing of this song. Když nás zaměstnává tím, že zpíváme tuhle píseň, what's the word? When you're learning something. He's teaching us, but we're learning something. He's educating us in the qualities of Krishna and the pastimes of Krishna. že on nás učí, nás vzdělává ohledně Krišnových vlastností a zábav. So we don't know the Bengali language. My neznáme bengalský jazyk, But if you understood the Bengali language, if you sang the song understanding what it means, a když budete zpívat tuhle píseň s pochopením, co to znamená, you're in bliss. tak budete blažení. When we translate it to different languages at the end of the song, My tyhle písně překládáme do všech jazyků. we miss out on the immediacy of the bliss that you get directly from the words. Ale tím se vytrácí to bezprostřední blaženost z těch původních slov. It becomes an explanation To se stává jenom vysvětlením or an interpretation, nebo výkladem, a translation. překladem. So Prabhupada wanted us to learn Sanskrit and Bengali. Takže Prabhupada chtěla, abychom se učili sanskrit a bengalštinu. Why? Proč? Because all our shastras are in Sanskrit and Bengali. Protože všechny naše šástry jsou v sanskritu a bengalštině. All the nectar is in those languages. Všechen nektar je v těchto jazycích. We can translate it to other languages. Můžeme to překládat do jiných jazyků, But then what happens? ale co se stane? We get an intellectual understanding. Že máme intelektuální pochopení. It's called an understanding. Oh, that's what it means. Že rozumíme, aha, takže tohle to znamená. But when we understand it directly, then you're just getting the bhava. Ale když to chápeme přímo, tak získáváme bhávu. Bhava. The feeling, the emotion. Emoce a cítění. So, I'll just give you an example to make it clear. Na vyjasnění příklad. What is the meaning of ISKCON? Co znamená ISKCON? You would say International Society for Krishna Consciousness. Řekneme Mezinárodní společnost pro vědomí Krišny. Is that what you tell people? Je to, co říkáte lidem? When they ask you, what does ISKCON mean? Když se vás zeptají, co znamená ISKCON, What do you say? co byste jim řekli? What's he saying? Singing, dancing and feasting. Zpívat, tancovat a hodovat. Well, that's nice. We're just dancing and feasting.
How do you pay the rent? Tak to je pěkný, takže vy jenom tancujete, hodujete a z čeho platíte nájem. That's what they're going to ask you. How do you pay the rent? Just dancing and feasting. What do you answer? Se hned zeptají, když jenom tancuješ, zpíváš, z čeho platíš nájem, co jim odpovíš? Of course you say the International Society for Krishna Consciousness in your language, right? Takže samozřejmě to vyložíme Mezinárodní společnost pro vědomí Krišny. Am I right or wrong? I don't know. I don't know your language. Yeah? Okay. But that's not what the meaning is in Sanskrit. Ale v sanskritu to má jiný význam. Or in Bengali. Nebo v bengalštině. Antarashtra Krishna Bhavnamrita Sangha. Okay? I'll translate that for you. Tohle bylo bengalsky, jak vám přeložím. Antarashtriya means international. Antarashtriya znamená mezinárodní. Sangha means society. Sangha znamená společnost. What does Krishna Bhavnamrita mean? A co znamená Krishna Bhavanamrita? Bhavnamrita. It's made up of two words. It's a compound word. To je složenina. Amrita means nectar. A amrita znamená nektar. And bhavana means your emotions or your feelings. A bhavana znamená vaše emoce. So this is the international society of people who are experiencing the nectar of their feelings for Krishna. Takže je to mezinárodní společnost lidí, kteří zakoušejí nektar těch emocí ve spojení s Krišnou. That's the meaning that everybody in India understands. A to je význam, kterému v Indii každý rozumí. Prabhupada had a problem when he came to America. Prabhupada měl problém, když přijel do Ameriky. How do I translate Bhavnamrita? Jak přeložím Bhavanamrita? The word that means the nectar of my feelings. Neboli nektar mých pocitů. Because there's no such word in English. To je v angličtině takové slovíčko není. What's the word for Bhavnamrita in your language? Jak byste řekli Bhavanamrita ve vašem jazyce? She's shaking her head. Ona kroutí hlavou. There's no word for Bhavnamrita? Že nemáme pro to slovo? This is the problem that Prabhupada discovered. Tak s tímhle problémem se Prabhupada setkal. So the closest thing he came to was Krishna consciousness. Takže nejblíž se dostal výrazem vědomí Krišny. But that introduced a problem. A z toho vzniknul problém. Because Krishna consciousness is up here. Protože vědomí Krišny to je v hlavě. And Krishna Bhavnamrita is down here. A Krishna Bhavanamrita je v srdci. And that's the first impression you get in India, Krishna Bhavnamrita. Oh, okay, yeah. Takže to je první dojem, který má člověk v Indii, že aha, But in the West, Krishna consciousness, it's what you're thinking. na západě vědomí Krišny, to znamená, co si myslíme. But Krishna's not here. Ale Krišna není v hlavě. Krishna's here. Krišna je v srdci. So sometimes we say Krishna's not in the head, he's down in the heart. Takže někdy říkáme, že Krišna není v hlavě, ale je dole v srdci. Why do we say that? Proč to říkáme? Because the head is higher and the heart is lower, so we say down in the heart. Protože hlava je výš než srdce, tak říkáme, je dole v srdci. But the correct expression is up in the heart. A správné by bylo říct, je nahoře v srdci. Because the heart is higher than the mind or the intelligence. Srdce je výš než mysl nebo inteligence. So this is the Krishna Bhavnamrita Sangha. Takže to je Krishna Bhavanamrita Sangha. And that's what we have to experience in order to go back to the spiritual world. Because in the spiritual world, we said, the atmosphere is Krishna Prema. Takže a to potřebujeme zakoušet, než půjdeme do duchovního světa, protože jsme říkali, že tam je atmosférou Krishna Prema. We don't know what that means. A my nevíme, co to znamená. We can understand that a fish, his atmosphere is water, and that our atmosphere is air. But what is an atmosphere of Krishna Prema? What is it? Takže chápeme, pro rybu je atmosférou voda, pro nás je atmosférou vzduch, ale co je atmosféra Krishna Premy? For us, it's a feeling, it's an emotion within. Pro nás je to cítění emoce, která je vevnitř. But how is it an atmosphere that's spread everywhere? Ale jak to může být atmosféra všude okolo? So Bhaktivinoda, he understands. A Bhaktivinoda to chápe. That's why he says Bhaktivinoda Shraya.
that Krishna is the shelter of Bhaktivinoda Thakur. Proto říká Bhaktivinoda Shraya, neboli Krishna je útočiště Bhaktivinoda. We have to take shelter of Krishna also. My taky bychom měli přijmout útočiště u Krishny. We have to surrender to Krishna. Musíme se odevzdat Krishnovi. And Prabhupada says, A Prabhupada říká, it's very easy. je to velice snadné. Very easy to surrender to Krishna. Odevzdat se Krishnovi je velice snadné. He says it again and again. A říká to znova a znova. How many people agree with Srila Prabhupada? Kolik z vás souhlasíte se Šrilou Prabhupádou? How many people think it's difficult to surrender to Kdo z Krishna? vás si myslí, že je to těžké si odevzdat Krishnovi? The same people raised their hand both times. A už stejní lidé se přihlásili na obě otázky. Did he not translate? How many people think it's difficult to surrender to Krishna? Kdo myslí, že je těžké se odevzdat Krishnovi? Now no one's raising their hand. A teď se najednou nikdo nehlásí. Okay, why did Prabhupada say it's easy to surrender to Krishna? Tak proč Prabhupada říkal, že je snadné se odevzdat Krishnovi? Že je to přirozené, natural, he says. It's natural. You're a natural pure devotee. Takže jsi přirozeně čistý oddaný. But what do you mean it's natural? Nebo jak to myslíš, že je to přirozené? Krishna is our source and well-wisher, so what's the difficulty to surrender to him? Well, how do you know he's your well-wisher? Že Krishna je náš příznivce a zdroj, takže You've heard it. Se mu rozdat. Ale jak to víš, že je tvůj příznivce, že jsi to četl, slyšel? Here someone else has an idea. Nějaký jiný návrh? Tak je náš příznivce, protože nám pořád slouží. Well, that's a realization, yeah. Vzduch, stará se o nás, no tak to je realizace. Just like here it says, Brajajana Palana. Krishna's doing the same for us. He's maintaining us, he's supporting us. Že Krishna je ochránce a udržovatel, obyvatel Braji a to samé dělá i pro nás. He's protecting you. He's giving you your most precious possession. Vás ochraňuje a dává vám to nejcennější, co máte. And what is your most precious possession? A co je to nejcennější, co máte? That doesn't belong to you. That belongs to Krishna. Život, ten nepatří tobě, ten patří Krishnovi. What's your most precious possession that you possess? A co je to nejcennější, co ty máš? Free will. Free will. Svobodnou vůli. You don't have free will. That's a Christian idea. The fly can walk on the ceiling. You can't. A bird can fly. You can't. What free will do you have? A to je jenom křesťanský pojem svobodná vůle. Moucha tady může If I take you to the top of a mountain and I say, okay, free will, fly. You don't have free will. Lítat, ale ty nemáš svobodnou vůli, aby se rozhodl, že taky budeš lítat. What's your most precious possession? I'll tell you what it is. Nejcennější. What did he say? Ability to love. Sorry? Ability to love. Ability to laugh. Love. Oh, love, ability to love. Schopnost milovat. Well, that's natural. Tak to je přirozené. What he said natural, what's natural is love, but it's covered over. Takže jak on říkal, že je to přirozené, tak to je láska, And it ale comes to je out zahalená. as calm, lust, crowd, anger, envy, all these different things. A pak se Greed. projevuje jako chtíč, hněv, chamtivost. So it's covered. So we don't experience love in the material world. Takže je zahalená v When I say we, I mean materialistic people. Jako materialisté nezažívají lásku. But here's your most precious possession, okay? Listen to this carefully. Tak teď pozorně poslouchejte, co je vaše nejcennější vlastnictví. Your next breath is your most precious possession. Váš příští nádech je to nejcennější, co máte. And if anybody doubts it, když to někdo I'll take you down to the lake and put your head under the water. I guarantee in 30 seconds you'll say it's my most precious possession.
Pokud byste pochybovali, tak vás vemu k jezeru, potopím vás na půl minuty pod hladinu a pak jsem si jistý, že až vás pustím nahoru, tak řeknete, ne, to je nejcennější, co mám. Because your next breath means you can continue living. Protože příští nádech znamená, že můžete žít dál. Without it, you're dead. Bez toho jste mrtví. Finito. Konec. Finished. So that's why we worship Krishna, because he supplies everything. Our next breath, the air that we breathe, fruits and vegetables that keep us healthy, the water to keep us clean and quench our thirst and to cook with, the clothing that protects us from the cold and the heat, the earth that and wood that we build our homes to protect us from earthquakes and winter and summer heat and storms and hurricanes. Krishna nám dává všechno, prostě dává nám vzduch, který dýcháme, dává nám jídlo, které jíme, oblečení, dává nám vodu, kterou se můžeme omývat a kterou můžeme hasit žízeň, dává nám materiály, kterým si postavit obydlí, aby nás chránilo před horkem léta a zimy. If I offer you a glass of water, what will you say? Když ti nabídnu sklenici vody, co řekneš? Děkuju. Thank you. Dziękuję. But Krishna gives us so much water every day of the year. A Krishna nám dává tolik vody každý den v roce. After every shower, how many people say thank you for the shower? Po každé sprše kolik lidí poděkuje? Nobody? Nikdo? One person. 1, 2. We have to thank Krishna for everything. Musíme děkovat Krishnovi za všechno. And how do we do that? A jak to děláme? That was my problem. S tím jsem měl problém. Bhaktivinoda Ashraya, I was thinking, how can I come to the position of Ashraya, taking shelter of Krishna the way Bhaktivinoda Thakur takes shelter of Krishna? Jsem si říkal, jak můžu dojít do téhle pozice, že budu mít útočiště u Krishny, tak jako Bhaktivinoda. How do I do that? Jak to mám dokázat? Well, the first thing I was thinking of is that we're establishing a relationship. První jsem si říkal, tak asi navážu vztah. Krishna is giving us something. Krishna nám něco dává. How do you reciprocate in a relationship? You say thank you. A takže ve vztahu normálně poděkujeme. If you just take and never say thank you, what kind of a relationship is that? Pokud budete jenom brát a nikdy nepoděkujete, co je to za vztah? That's not a relationship. To není vztah. So I was thinking, okay, I've got to say thank you to Krishna for everything. Tak jsem si říkal, asi bude dobré, když budu Krishnovi za všechno děkovat. But how am I going to do that? A teď jak to udělám? And just saying thank you is not enough. Jenom říct děkuju, to nestačí. 2 words, thank you. I just didn't feel it was enough. Takže to se mně nezdálo, že by mohlo stačit takhle 2 slova, děkuju ti. So how else could I show Krishna my gratitude? Tak jak jinak můžu projevit Krishnovi svůj vděk My appreciation? a své ocenění? Well, I wanted to give him a gift. Chtěl jsem mu dát nějaký dárek. You know, you give someone a gift, you get a nice card, you go and get the best card, and you say, you know, thank you so much, I appreciate everything you've done for me. Že můžeme napsat nějakou cedulku, pěkně děkuju ti za všechno, co pro mě děláš. But other people can get that same card. I didn't want to give a card to Krishna that someone else could give to some meat eater. Ale já nechci napsat stejné poděkování Krishnovi, jaké bych mohl napsat každému jedlíkovi masa. I thought, well, I can make my own card. Tak já si udělám vlastní. Buy colored paper, make my own poem, put a little artwork there. Tohle to se prodává už jako předpřipravené, tak já jsem říkal, dobře, pořídím si barevný papír, sám to vyzdobím, popíšu. Just to say thank you to Krishna. Bych poděkoval Krishnovi. But I'm a terrible artist. No ale já moc neumím malovat. And it wouldn't be worthy of Krishna. Tak to by nebylo moc dobré pro Krishnu. So I was thinking, what gift can I give him? Tak jsem přemýšlel, co mu dám za dárek. What gift can I give Krishna that he doesn't have? Jaký dárek můžu dát Krishnovi, který nemá? That he would be so happy and would understand that I really appreciated and was saying thank you. Aby z toho měl radost a ocenil, že mu děkuju.
But I was thinking, but Krishna has everything. Tak jsem myslel, Krishna všechno má. What can I give him that he doesn't have? Co mu můžu dát, co nemá? And then it came to me, yes, there's one thing that Krishna doesn't have. A pak mě došla jedna věc, je jedna věc, kterou Krishna nemá. That's what I'll give him. A to je, co mu dám. And what's that one thing that Krishna doesn't have? A co je ta jedna věc, kterou Krishna nemá? My love. To je moje láska. Because I'm not giving it to him. Protože já mu ji nedávám. I'm giving it to everybody else, but not to him. Dávám ji komukoliv jinému, ale ne jemu. So then I was thinking, well, how will I show my love? A pak jsem přemýšlel, jak tu lásku mám projevit. How can I show my love to say thank you to Krishna? Jak projevit lásku, abych tím poděkoval Krishnovi. And then it came to me. No pak mi to došlo. My song is my gift to Krishna to say thank you. Moje píseň bude, jak Krishnovi poděkuji. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Srila Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Srila Prabhupada. Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaur Hari Bol, Hari Nitai Gaur Hari Bol, Hari Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Gaur Hare. Nitai Gauranga, Gaur Hare. Gaura, Gaura, Gaura Hare. Gaura, Gaura, Gaura Hare. Prabhu Nityananda, Prabhu Nityananda. Prabhu Nityananda, Prabhu Nityananda. Nityananda Ram, Jai Nityananda Ram. Nityananda Ram, Jai Nityananda Ram. Nitai, Nitai, Nitai Gauranga. Nitai, Nitai, Nitai Gauranga. Nitai, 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 Nitai Gauranga.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jagat Guru Srila Prabhupada, Jaya Jagat Guru Srila Prabhupada. Prabhupada, Prabhupada, Prabhupada. Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Jai Sri Guru Nitai Gaur Premanande Hari Hari So that was my gift to Krishna to say thank you for everything he's done for me. Takže to je můj dárek Krišnovi, jak mu poděkovat za všechno, co pro mě dělá. So I shared this realization with you today. Takže tuhle realizaci jsem se dnes chtěl podělit s váma. And if this stays with you, A pokud vám si to uchováte, that will be wonderful. tak by to bylo úžasné. And we can really understand Pak můžeme skutečně chápat, that on this day, že v tento den Janmashtami Krishna has appeared in my heart. se mi Krishna zjevil v srdci. Because that's what his appearance day has to mean. Protože to by měl ten jeho den zjevení znamenat. It has to mean that Krishna has appeared in my heart. To by mělo znamenat, že se Krishna zjeví v mém srdci. That's what Krishna wants. Jestli Krishna bude chtít. Everybody know the shloka, Sarva Dharman Parityajya Mamekang Sharanam Vraja. On to Krishna vlastně chce, jako znáte všichni tuhle sloku. Sarva Dharman Parityajya Mamekang Sharanam. Krishna is revealing his heart. Krishna vyjevuje své srdce.
He's saying, make me number one. Říká, udělej mě svou jedničkou. Make me number one in your heart. Dej mi svoje nejlepší místo ve svém srdci. Mom, me. Mě. Sharanam, surrender to that. Odevzdej se. Ekam, number one. Ekam je číslo 1. Mam ekam sharanam vraja, wherever you go. Ať půjdeš kamkoliv. Why is Krishna asking you to make him number one in your heart? A proč po vás Krishna chce, abyste mu dali nejlepší místo ve svém srdci? Is it because he's lonely? Jako je snad sám? No, okay. Is it because he has low self-esteem? Nebo že má nízkou sebedůvěru? No. Well, why is he asking you to do that? Tak proč to po mně chce? Abych ho udělal svou jedničkou v srdci. He wants to see us happy. Že chce, abychom my byli šťastní. Well, how do you know that if you make Krishna number one in your life, you'll be happy? A jak víš, že budeš šťastný, když uděláš Krishnu jedničkou v svém What životě? experience do you have of that? Are you just blindly accepting it? Jakou s tím máš zkušenost? Nebo jsi to jenom slepě přijal? Blind faith, andha vishwas, blind faith. Andha vishwas, slepá víra. The reason he's saying make me number one in your heart Takže proč on říká, abych ho udělali jedničkou ve svém srdci? is because you're number one in his infinite heart. Protože vy jste jedničky v jeho nekonečném srdci. You understand? Rozumíte tomu? You are number one in Krishna's heart. Vy jste každý jedničkou v Krišnově srdci. Now he's saying, can you make me number one in your heart? A teď říká, tak můžeš mě udělat jedničkou ve svém srdci? He wants to have a one-on-one loving relationship with you. Že chce s vámi mít láskyplný vztah individuálně s každým. And for 1,000,000 births we said, "Niet, no, wait a little, I'm not ready yet." A my jsme So many excuses. miliony životů jsme říkali, ne, ještě chvíli, počkej, ještě na to nejsem připravený, měli jsme tolik výmluv. But now in this life and starting on this day, we should say yes. Ale v tomhle životě počínaje dnešním dnem bychom měli říkat ano. I'm going to surrender and make you number one in my life. Ano, já se ti odevzdám a udělám tě jedničkou ve svém životě. And why haven't we done it before? A proč jsme to dosud neudělali? Krishna knows why you haven't done it before. Krishna ví, proč jste to neudělali dřív. He says so right in that shloka. On to říká v té šloce. He says, Ma Suchaha. What does that mean? Říká, máš sučaha. Co to znamená? Don't be afraid. Neboj se. Don't worry about it. Nedělej si s tím starosti. Don't have any doubts. A neměj žádné pochyby. That's what Krishna is saying. To je, co tam Krishna říká. Don't be afraid to surrender and make me number one. Neboj se mi odevzdat a udělat mě jedničkou. Why are we afraid? A proč se bojíme? Why are we afraid to surrender? Proč se bojíme se odevzdat? Sorry? We don't have faith. We don't believe Krishna. Že Krishnovi nevěříme. That's the answer. To je správná odpověď. If someone says to you, supposing I say to you, give me €1,000, I'm going to invest it in some crypto, and in a couple of months you can have €2,000. Jako když bych ti řekl, dej mi 1000 Ček a já to nainvestuju do nějaké kryptoměny a za měsíc ti dám 2000. And I say, Ma Suchaha. A řeknu ti, máš sučaha. Don't worry about it. Neboj se, nedělej si starosti. Don't be afraid. Neměj strach. Now that's a negative way of speaking. Tak to je negativní způsob, jak se... How do you say the same thing, make it positive? A jak stejnou věc řeknete, aby to bylo pozitivní? Trust me, believe me. Trust me. That's what Krishna is saying. Ma Suchaha, trust me. To takhle Krishna říká, důvěřuj mi. And now we know our problem, why we don't surrender. Takže už známe svůj problém, proč se neodevzdáváme? Because we don't trust Krishna. Že nedůvěřujeme Krishnovi. That's why we take shelter of our own intelligence. Proto hledáme útočiště u své inteligence. And our bank balance. A u svých bankovních účtů. And everything else. A všeho ostatního.
Because we don't really know for sure. Protože my nejsme jistí. And Krishna saying, trust me. A Krishna říká, důvěřuj mi. And we're afraid to trust Krishna. A my se bojíme důvěřovat Krishna. As I was, Jako já jsem se bál. you know, I also was a new devotee 50 years ago. Jsem byl před 50 lety nový oddaný. Prabhupada said you should surrender to Krishna. Prabhupada říkal, měl by ses odevzdat Krishnovi. Well, I don't know. No, nevím. So then Prabhupada said, intelligent people, they don't blindly accept what people say to them. Takže Prabhupada říkal, no, inteligentní člověk nepřijímá slepě, co mu někdo říká. So I agreed. That's true. Tak jsem souhlasil, to je pravda. I can't blindly accept when you say, trust me. I mean, surrender to Krishna. Přeci nemůžu jenom slepě přijmout, když mi říkáš, odevzdej se Krishnovi. So then Prabhupada said, but what do intelligent people do? Ale co teda dělají inteligentní lidé? I said, what? Co jsem říkal, co? Prabhupada said, intelligent people make a test A Prabhupada říkal, no, inteligentní lidé si to zkoušejí, to see if what this person is saying is true. aby zjistili, jestli to, co ten člověk říká, je pravda. So you surrender for one day, Tak se odevzdej na 1 den, 2 days, na 2 dny, a week, na týden. make a test, Zkoušej to see what happens. a uvidíš, co se bude dít. So I thought, okay, Tak jsem si říkal, no dobře, I'm intelligent. jsem inteligentní, I should make a test. tak bych to měl zkoušet. You see how Prabhupada teaches? Takhle nás Prabhupada, vidíte, jak nás Intelligent učil. people make a test. Inteligentní lidé If I don't make a test, I'm not intelligent. No, tak jo, já jsem inteligentní, tak to So I made a zkouším. test, Takže jsem to zkoušel and Krishna took care of me. a Krishna se o mě So postaral. I extended the test. Tak jsem to prodloužil, ten test. Krishna took care of me. A Krishna se o mě staral. He's still taking care of me. A pořád se o mě stará. But now it's no longer a test. Teď už to není test. Now I know 100% for sure Krishna's taking care. Teď už jsem si na 100% jistý, že Krishna se o mě And stará. that's what we all need to know. A to je, co všichni potřebujeme vědět. Masuchaha, no doubt. Máš sučaha, nepochybovat. You don't have to worry about it. Nemuset si okolo toho dělat starosti. You make a test, so then you'll know. Oskoušejte to, abyste věděli. Because if you don't make a test, Ale když to neoskoušíte, you'll never know. tak nikdy nebudete vědět. You'll never know if Krishna will take care of you. Nebudete vědět, jestli se o vás Krishna You'll postará. remain in ignorance. Zůstanete v nevědomosti. But if you make a test, you'll get knowledge. Ale pokud to zkoušíte, tak získáte But more than poznání. knowledge, A víc než you poznání. will see the hand of God in your life. Uvidíte ruku Boha ve svém How životě. He's taking care of you. Jak se o vás stará. So in the first canto, second chapter, Prabhupada explains that Krishna fulfills the desires of his devotees. Že ve 2. kapitole 1. zpěvu Krishna je vysvětleno, že Krishna plní touhy svých oddaných. So whenever I wanted to know something, I made it my desire. Takže vždycky, když jsem něco chtěl vědět, tak jsem to učinil svou touhou. And Krishna fulfills your desire, and then he reveals to you what you need to know. Takže Krishna plní vaše touhy a takže vám vyjeví, co potřebujete vědět. So make a test. Tak udělejte si test See if Krishna reciprocates. a uvidíte, jestli Krishna nějak opětuje. Then you'll know. A pak budete vědět. Hare Krishna. Okay, are there any questions or comments? Shall we sing that bhajan also at one point? Shall we sing that bhajan? Oh, we can sing this. Taky bychom mohli zaspívat ten bhajan. Let's sing this. We forgot to sing it. I was told to explain it, but I should sing it also. Že mě řekla, abych to vysvětlil, ale taky bych to měli zaspívat. Yashomati Nandana Brajabara Nagara Gokula Ranjana Kana.
Yashamati Nandana Brajaparanagara Gokula Ranjana Kana Gopi Paranadana Madana Manohara Gopi Paranadana Madana Manohara Kaliya Damana Vidana Kaliya Damana Vidana Amala Harinama Miya Vilasa Amala Harinama Miya Vilasa Vipina Purandaro Navina Nagarabaro Vamshi Vadana Subhasa Vipina Purandana Bhavina Nagarabaro Vamshi Vadana Subhasa Raja Jana Palana Shurakula Nashana Rajanana Dalana Shurakula Nashana Nanda Godana Rakawala Nanda Godana Rakawala Govinda Madhava Navanita Taskara Govinda Madhava Navanita Taskara Sundarananda Gopala Sundarananda Gopala Jamuna Tatachara Gopi Vasanara Rasarasika Kripamoya Jamuna Tatachara Gopi Vasanara Rasarasika Kripamoya Shri Radha Vallabha Vrindavana Natavara Shri Radha Vallabha Vrindavana Natavara Bhakti Vinoda Shaya Jamuna Tatachara Gopi Vasanara Jamuna Tatachara Gopi Vasanara Rasa Rasika Kripamoya Bhakti Vinoda Shaya Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bhakti Vinoda Shraya, Bhakti Vinoda Shraya, Srila Prabhupada Shraya, Srila Prabhupada Shraya. Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaur, Hari Bol. Nitai Gaur, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Jaya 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 Prabhupada, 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 Prabhupada. Jaya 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 Prabhupada, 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 Prabhupada. Jai Sri Guru Nitai Gaur Premanande Hari Hari Thank you. Jinkuya. Thank you very much.